Když jsem začal vybírat písničky na desku Můj táta dědek, jedna z těch, který jsem si pamatoval z dětství, byl Tvůj první mejdan. A nemůžu si pomoct, ale v podstatě už od puberty, kdy jsem poslouchal skupinu Kabát, tak jsem si dokázal hned představit, že by jí zpíval Milan Špalek. Jsem strašně rád, že si udělal chvilku ve svém nabitém programu a tu písničku naspíval. Já jsem ho poprvé zregistroval jako úplně malý kluk, když jsem dostal k Vánocům desku stříbrnou, že jo, Katapult, úplně tu základní, kde byli oni vlastně vyfocení, tam jsem viděl dětka, tyhle. A pak jsem to sjížděl, až jsem naše sral vlastně. To bylo fakt jako třeba 14 dní v kuse. Furt jsem to poslouchal dokola, protože Big Beat tady nebyl. Málo desek bylo takovýhle jako syrovej. Načichlé dýmem mnoha cigaret. Od srsti zbyly. Když jsem ho potkal, já ho potkal, až když jsme jako hráli s Kabátama docela dlouho, ale vím, že jsme si nějak pokeceli a že byl skvělej. Hrozně mě bavil, takový skromný chlapík, tyve. Osobnost, no, prostě. Ale bylo to někdy v roce 90, třeba 3, 4, 5, nevím, něco takového. Já jsem hrál na kytaru, ale nebyl basák, těch je málo. A je to jednodušší, má to 4 struny, ne? Tak jsem si říkal, tyhle, to bude větší flákárna. A já hraju hodně jednoduše, takže ty linky, vlastně dědek taky hrál jednoduchou basu, skvělou, ale prostě ty jeho linky, že jo, on tam prostě drbal ten dědku hoblu, vždycky mu na něj zval Olda. Takže mě inspiroval za prvý, on skvěle vypadal na pódiu, to jsem taky vždycky chtěl, akorát se mi to jako nepoštěstilo. A za druhý měl Fender Precision, tady je ten jeho starý kus, tyhle, úplně. Tak jsem si koupil taky Fender Precision, takže vlastně je tou basou, no, jakože prostě to je ta správná basa do Big Beatu. Vím, že když jsem byl mladý a byl to největší frko, když oni vyhráli tenkrát Zlatýho Slavíka a začali tam dělat ten klasický status quo, že jo, jak spolu tam, tak jsem na to zíral a říkám, ty krávo, co to je, ty vole, co to je za rock'n'roll, ty vole, spíš jako, protože tenkrát vlastně fakt jako byli orchestr Gustava Broma, tyjo, to mě tak neházelo, no. Že ty jako se moc nehejbali. A když jsem viděl, jako, že jde dělat s kytarou takhle do stran, tyjo, taky to kivadlo, tyjo, a oni rozjeli až třeba a začali to, že jo, tak tyjo, to jsem jako fakt jako z toho byl vyděšený. Říkal jsem, ty krávo, to budu dělat taky, až budu dospělej. No.